chodí s vámi, jak ty baba, tohle je tak typovátý, protože já nějaká dosažená to a já piju bubble skvělý a jsem ti ten otevřet a jsou 16. A teď si procházíme po Olympii. Ano, takže jsme v Plzni v Olympii a je to tady. A zasekla se mi tady kulička. A Dinča si zahrála na Alulu 16 taky na nějakým na motorce. Jaký jsi měla pocit? Ano, děkujeme za skvělý rozhovor. A dívejte se, mám prstem, jakoby. A je to prostředníček a mám ho úplně zasaný, protože jsem začínavou šla.